Vítejte v Praze v Hájích v ulici Mnichovická, kde vám dnes ukážu byt ke koupi o dispozici 3,5 KK s celkovou výměrou 66,5 m². Byt nabízí prakticky řešenou dispozici a zároveň nadstandardní množství úložných prostorů, které v běžných bytech často chybí. Bytu náleží sklepní koje a součástí bytu je také zasklená loďie o velikosti 3 m², která příjemně rozšiřuje obytný prostor. Velkou výhodou je také možnost konstrukce podle vlastních představ. V bytě je aktuálně původní jádro, zároveň ale díky 2 stoupačkám nabízí dispozice i variantu vybudování nové koupelny ve velké komoře naproti přeschodu, což dává novému majiteli více možností, jak prostor využít. No a největším benefitem je samotná lokalita. Stanice metra H je vzdálená jen pár minut chůze, takže máte pohodlné spojení do centra Prahy i dalších částí města. V okolí najdete kompletní občanskou vybavenost i dostatek zeleně pro každodenní pohodlné bydlení. Pokud hledáte byt v Praze s výbornou dostupností a zajímavým potenciálem, rád vás tímto bytem osobně provedu.